Pane Máťa, takže vole, nám začalo chcát, vole, z čehož jsem teda pěkně odvázaný. Už se mi podařilo udělat jednu stranu. Jo, tady už to mám vyměněný. Tam mám i ten novej, ten byl úplně v prdeli, jo, ten link. A samozřejmě tam odešel šroub, takže musím koupit šroub a ten čurák mi prodal blbý bušis, jo. On mi prodal průměr 24, já tam mám průměr 25,5. Jo, takže tam, ale naštěstí ty buši jsou v pořádku. Jo, oni de facto byli v prdeli ty dvě věci předtím. No, takže to ještě tady tuhle stranu dáme dokupy a čekám, až přestane pršet. Paráda, no. Vypadá to tady teda úlet, no. Tady to jsou ty rods. Tam je jedna ještě nová, ta patří na tu druhou stranu a koupil jsem k tomu rovnou i ty mrtky, vole, ty prachovky. Ať už když už, vole, vazelínku za 3 babky. Hever, vole, novej, dvoutunovej. Takže, vole, čekám, až přestane pršet, aby jsme to dodělali, vole, už to mám plný kecky, vole.